Ahoj, vítám vás u malovacího videa, na který se nemusíte bát dívat, i když vám není 20. Ale jestli vám 20 je, tak si klidně koukejte, ono se to bude hodit. A protože chci ladit s oblečením, tak to bude růžovo-zelená záležitost. Jo, slyšeli jste dobře. Ale nebojte se, nebude to zase tak velká divočina. Venku je střídavě. Teplo, zima, fučí, možná bude pršet, možná bude bouřka, těžko říct. Takže každopádně jsem skrám primer, aby to všechno drželo na obličeji jako přibetonovaný. Je to rozjasňující primer. A já používám tady ten od Narsu. Máme namarinováno a teď trojobal. Takhle na jaro, na léto, na denní nošení používám Lancome ten Miracle. A to toho, bo, jak by řekl můj taťka, tenhle make-up nanesu. Hele, klasická vklepávačka, protože tak se vám hezky dostane všude, kam má. Bude tam držet a nebude to flekatý, čáratý, ani prostě jinak blbý. A pamatujte si, že míň je víc. On je pak blbý, když někdo bouchne dveřma a vám upadne kus fasády, že? Dobrý, ne, stačí. A dneska budeme betonovat, takže vezmu primer na oční stíny, já používám tady ten Art Deco. I kdyby se vám náhodou, jakože mně se to vůbec nikdy nestává, i kdyby se vám náhodou stalo, že se třeba zdržíte někde a potom jdete zase až ráno domů za světla, tak s tímhle budete vypadat pořád fantasticky. Ale kdo ty stíny moc neovládáte, tak s tímhle pozor! Páč je to trošku složitější tam ty stíny správně nanést. Takže pokud se do toho nechcete pouštět s primerem, tak si tam prostě na víčka nechte jenom trošku make-upu v tenoučký vrsty. Nechte to zaschnout a ono to bude fungovat podobně. Začnu světlounce růžovou, tady od Smashboxu, která je úplně fantastická. A fakt je hodně pigmentovaná a ty stíny jsou fakt vidět a krásně drží. Tenhle ten stín má ještě takovou vlastnost, že tak jako opalizuje růžovo-fialkově. Je to krásný stín. Úplně kouzelný, úplně jednorožčí. A já ten stín, protože mám oči posazený hluboko a celkem blízko sebe, tak ho nedávám jenom do vnitřního koutku, ale dávám ho takhle prostě jakoby po tu hranu obočí. Tady takhle. Možná ne moc. Tady je potřeba bylo vidět. Tady to jenom tak jako prosvětlím. A dám ho až tak do jedné třetiny víka. A protože mám trošku zapadlý oči, tak si udělám falešný přechod mezi pohyblivým víčkem a zbytkem očního okolí. Protože tak prostě to očičko bude vypadat větší. Tak já mám tady takhle to víčko a já si ale tohleto namaluju o kousek vejš. To znamená nad to. Jo. A tohle se mi moc dobře dělá tady s takovýmhle typem štětce, který je kratoučkej, tvrdej a placatej. No, aby to nebyly prostě jenom dvě čáry, tak vezmu tady ten světlejší stín a ten horní okraj budu postupně rozmazávat do ztracena. Tenhle ten způsob vystíňování falešného toho víčka vám neudělá službu, pokud ty stíny nebudou matný. A teď použiju zase ten světlejší stín a trošku s ním vystínuju vnější koutek oka. A do prostředvíčka dám úplně světlonce růžový. Tohle je od Clinique dvoječka, který má v sobě trošičku blejskacích věcí.
Teď vyčistím placáka a vezmu tady tu světlonkou růžovou a celkem tence s ní obkreslím spodní část obočí. A kde je ta zelená, ptáte se? Tady. Bláznivý! A jestli na touhle kombinací chcete pozvedávat obočí, no tak si ho aspoň udělejte hezký. Já dneska použiju gelík od Benefitu tmavě hnědej. Obočovej. Hele, oddolovala jsem to, co to šlo prostě. Snažila jsem se, opravdu. Stíny, obočí, jako tohle všechno. Ale tomu se prostě nevyhnu. Je to tak? Tekutý lenky. Je to docela hustý kouzlo. Hele, mám normální linky, jo. A teď je to úplně brutální, ale mám úplně normální linky. Takže jsme namarinovali, dali jsme nějaký koření prostě a teďka už nám chybí jenom dokončit ten trojobal, že jo? Takže asi korektor. A já si korektor, já používám tady ten od Make Up For Ever HD. Takže můj obličej je v HD kvalitě a míchám si ho s trochou make-upu. Aby ta barva byla jakoby přirozenější a aby to nebylo tak hutný. A prostě to tak dělám, tak se s tím smiřte. A zkuste to taky. A přišel čas na můj oblíbený rozjasňovač. Mám tady ten od Benefitu, jmenuje se WhatsApp. Je jasný, že tenhle ten fígl způsob asi znáte, že vám to trošku jako opticky zvětší rty, když si dáte rozjasňovač se. Tohle to je taky jasný, rozjasňovač tam, kam normálně dopadá slunce. Což v mém případě určitě nebude na čele, protože ho mám gigantický a protože nechci vypadat opocená. Ale pokud chcete tý puse ještě pomoct, tak já si ten rozjasňovač dávám ještě tady na spodní red, jenom tady ke koutkům a doprostřed, pod ten spodní red, dám malinko tmavýho stínu. Dneska můžu použít klidně tady ten. Je to úplná drobnůstka, ale víte jak, chcem to mít dokonalý. No a to samý platí i tady o té prohlubni nad horním rtem. Tam hodně opatrně. Možná si myslíte, že tímhle tvým masným rozjasňovačem jsem skončila. Pff, tak se staráme. Fun fact. Tenhle štětec je úplně na prd. Musím koupit novej. Ještě navíc pouští chlupy, ale je úplně na nic. Jakože prostě jasně, strašně moc toho vyprasíte ven, ale na tom štěci skoro nic nezůstane. A pak skoro nic vůbec na vašem obličeji. Oprus! Pudle prdle pudr, pudle prdle pudr, pudle prdle pudr. Teď je čas na pudr a já mám strašně ráda tady Make Up For Ever. Je to pudr v HD kvalitě. Je úplně, úplně průhledný, úplně mikroskopický částečky má. Takže není vidět. Ale krásně matuje. A já vlastně na něj používám normálně tuhleto houbičku a pod oči, na čelo, na bradu, prostě to normálně v klepu, jako kdyby to byl make-up. On se tam tak krásně rozpustí a dlouho, dlouho vydrží. Moje milovaná They Real od Benefitu. Protože až budu chtít mít něco obtisknutýho pod očima, tak si koupím žvejkačku Pedro s obrázkem, že jo? Ne. To se může stát jenom mně. Tahle řezinka je prostě úžasná.
drží dokonale. Vůbec. Vůbec se nerozmazává, ani nedrolí. Je prostě skvělá. Takže jsem zvědavá, jak tady tenhle bordel z toho oka sundám. Nesnáším. Tak si ještě k těm svým řasám přidám takový malý podvod. A to jsou tady ty chomáčky. Lepidlo použiju průhledný. To je taky od Makeup Forever, to jsem tam měla u nějakých řas. A on je prostě dobrý, fakt dobře drží. Držím chomáček. Dám na něj trošku lepidla. A položím ho tady na kraj, přímo na své řasy. Nebojte, to lepidlo zaschne a bude průhledný. Řasa. Naberu lepidlo. Třetí kus. A jdu na druhý oko. Mám pro vás takový tip. Na pravý oko ty řasy berte tím koncem, kterým to lepíte k sobě a na levý oko od sebe. Druhý kus. A teď musím opravit to disaster tady. Když si takhle někde ťuknete řasenku kolem oka, tak vždycky počkejte, až zaschne, protože pak se daleko líp sundává. OK. Tak už jdeme do finále. Tyhle ty kontury vždycky dělám spíš nějakou neutrální barvou. A protože to dneska máme trošku do růžova, tak použiju tuhletu tvářenku od Givenchyho. Dneska dám na pusu konturku, taky od Makeup Forever Aqualypse. Ne, já to nemám ostrouhaný. Yes. Tady mám krásný pivoňkový odstín rtěnky od NARS a na ní mě nejvíc baví to zavírání, že to je jako na magnet. Hele. Super. OK. A celkem často odstíny kombinuju, nebo tady ty dlouhotrvající rtěnky nechám jako ve spod, aby to tónovaly, ale navrch dám ještě něco jiného, aby se to zjemnilo. A teď ještě vlasy. A mám co? Hotovo! Hotovo! Ale ještě nekončím. Ještě si otestujeme, jak dlouho mi ten make-up vydrží. Takže sedím v taxíku. Je 5 hodin. Tak uvidíme, co se s tímhle stane. Nevím, třeba 5 hodin později. 7 hodin, Praha, Strašnice a můj make-up stále drží. Bez změny. Je 9:30 a já se vás ptám, jak vypadá můj make-up. Možná se tak narodila. Právě je 10:30 a já si myslím, že pořád je to v pohodě. Je půlnoc a všecko je tam, kde má být. Dobrou noc. Tak tohle normálně nedělám. Vždycky se odlíčím, než jdu spát. Ale chtěla jsem vám ukázat, že když vám řeknu, že to bude držet, tak to drží. A teď už ok.
konečně odlíčit.